teď jsem zpanikařil a díky síle tý broce jsem vyhrál prostě. Ale já si tuhle tu na blízko fakt užívám jako za mě. A tam 16, na to, že ji nemám skoro vůbec potuněnou. Tak tyhle se s ní hraje taky dobře. Tenhle scope, který mi přišel hrozně debilní z začátku. Tak si ho docela užívám tyhle. Lidičky, já svítám u dalšího Warzone videa a dneska tu pro vás mám dost zásadní otázku, hrozně složitou. Proč už nikdo nehraje brokovnici? Kam zmizela ta shotgun meta, co tam byla předtím? To všichni při Cold War updateu přešli na DMRko a na Meky, nebo prostě brokovnice teď nikdo nehraje, museli jste se to všimnout, už docela vymřeli. Což není špatný, ale my se dneska podíváme na můj oblíbený loadout se sezóny první z Cold Waru Warzone. S tím teda, že ty staty těch zbraní jsou furt stejný, takže by měly fungovat dobře i teď. A ten loadout byl vlastně M16, neúplně vytuněná ještě, takže jsem neměl ty nejlepší attachmenty. A Spas 12, teda Galo SA12, nebo jak se to jmenuje ve Warzonech přímo. Prostě Spas 12, brokovnice, kterou když mi vypadla někde z bedny v Rebirth Islandu, jak si říkám, sakra, to je silný, tohle si musím vyzkoušet a natunit, což jsem taky udělal. Musím říct, že ta broka mě fakt překvapuje, že ji nikdo nehraje, protože nablízko, i když jsem to zkoušel v Plandur na víc lidí, prostě nablízko to trhá těla a všechno, co se jí staví, všechno, co se jí postaví do cesty, to pošle do prdele prostě lidi. Samozřejmě nejvíc vám ukáže ten můj gameplay, který jsem natočil, takže pojďme se na to podívat. Ale než se na to vrneme, tak ještě dvě věci k té zbrani. Za prvý mám postavenou na range, na co největší range a na hipfire prostě, tím, že tam mám ten největší zásobník, že nebudu s tím ani mířit, prostě potřebujeme ten range a hipfire. A za ten její super fire rate, s tím, že vlastně jak rychle klikáte, tak rychle střílíte, tak ten mega minus je to, jak dlouho se nabíjí. Takže říkám hipfire, damage range a co nejčí zásobník, abyste nemuseli přebíjet tak často, i když já vlastně kolikrát vystřelil všechno do jednoho týpka z té broky. Za druhý, hoďte nám odběr, pokud ještě nemáte, a zčekněte herní svět, kde najdete super ceny, super slevy a super hry, je to herní obchod a najdete ho v popisku videa. A taky do komentu ještě napište, jestli si tu broku zahrajete, nebo jestli jste ji zkoušeli a jaký na to máte názor. Jdeme na video a vy se bavte, kulišáci. Ještě nad náma se rozdělili. Tam je nahoře. Dupou. Pod náma. Pode mnou. Já vím. Tak tady jde bych zabit. We got recon online. Jsou vevnitř. Jdou to zprava. Čekal jsem do nic. Je stanutej. Tak si F1. Na close to je certy, no. Teda na close to je na midrange. Na close to nedokážu představit. Já jsem byl v jiném rohu, než jsem myslel. Já si říkám, tady je co ládí, vole, já jsem ho proběh, slepej debil. Ještě jeden. Co jsi byl ty? Pojďme to tam, já v něm jde celé lence a vyběhnu tě. Ze spoda, vole, jak svině. Já nemám smoke, teda stem. Zvedej. Jo, takhle, ne? Sorry, já se... A někdo padal, jak to hit. Já jsem ho cracknul, už když řval hit, takže jsem já mám kill. Děláš si ze mě prde. Ne, nemáš. Já si to zaslužím. Já měl 7. No, máme tady halinku, vole. 15 metrů za náma. Ne, já jsem se zastavil po mobil. Já vidím před náma, přistávám. Kde? Crackly. Oh, počkej, no tak to jsem v prdeli. Sypu. Ne, ještě někdo víc zleva. Pacha zleva, jo. North, jakoby ten bará. Ty a na skále, tamhle vzadu do prdele. Musíš ho sypat, prosím. Mě nekdo sype. Je tam náma. Nebo... Od náma jsou noklí oba. Mě trošku sere, vole, teď nám zdrhli do pí...
Ne, tamhle ten. Jeden aspoň dosype. Já tou roudou, no, nevidím ho. Je stanutej. Get cancer. Ježiš, ty jsou toxic všichni. Aha, ty jsou tady. Get cancer, kámo. Tamhle před ním běží týpek, voupnu jak prase, kámo. Nemá auto, nemá auto. Tak ho dosypne. Já nemůžu vyskočit. Ta hra mě strolí, ty vole. Oh, bacha, já jsem... To je von. Počkej, netáháš to, ne? Já nemám selfko, vole. Kámo. Všichni nejsou retardovaní. Už sem běžej. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ty vole, přežil jsem to. Tamhle je jeden. Mark the target. Takhle jeden. Je kreklej, tamhle zatím. Musíš ho jít, ty vole. Nemá už pláty. Nádhera. A dělej dovnitř. Já doufám, že nás nejběhnou. To byl jiný tým, ty vole. Nebyl, ten ne, je tam čují z okna. Ježišmarja, toho rozprasil. Ježiš, já vždycky švím to Igora tvýho, tak se letím. Tam stán, jdeme. Hoří jeden. Já jsem noklej, ale jenom. Vyskočil. Co ten můj noklej nezvedá se tu? Je mrtvej úplně. Má kreklej, nabíjí. Prosím, on nabíjí. Kamo. Dupou. Bacha, tě nekrkne. Já bych je nechal letět. Bacha, zleva ještě se čumí. Já nemám masku. Tady zase ve okně. Už letí. Já nemůžu ven. To je hovno, já cítím na to, že ta hra je sračka. Poslední dva, musíš to dát, sorry. To nedá. Ta hra mi mega podělala. Já nemohu vyskočit ani z jednoho z těch oken. Ten knok, ale je tam jeden ještě nahoře. Tady druhej, sukla. Teď tady. Tam se měl dělat ten druhý sniper dále. Crack mám. Já mám lag. Takhle. A málo. Jeden je úplně kreklej, jeden zabít doleva, jeden doprava. Dobrý. Kde fať, tamhle otevřeno. Od náma už to je lupu, jo. Kde je pět plátů? No, vidím, on běží nahoru na kopec, týpek. Fuck, to se dál.
Ale to nemůžu prostě tam. To je strač. Počkej, jsem za to nemohl box tebe, ty vole. Hoří. Maja, ty jsi takový nenažraný, ty ču... Až tady ve stůl rovnou. Dupa. Nice. Ten nemohl box by se hodil, ale ty vole. Už to za náma. Tady. Tam mám stranu. Nevidím. Já nevidím, já nemám výhodu. Bacha, bacha, tady ze zhora. Já se zvednu. Já tě dodělám. Ten druhý se taky zvedl, ale... Jsou mrtvý, oba mrtvý. Co tam poslal? To druhýho jsem zapálil, ten druhý se selfnul a dodělal jsem ho. Tady není žádný target nikde, tamhle. Jeveme se. Jsme nám jít se mnou, že jo. Čeká, běžně až na tu střechu tady. Ne, nefajtě je hlavně. Tě vybíháš, věď. Ne. Jsou tamhle. Jeden je no. Ten není view do prdele. Jo. To je tvoje? Jo. Tamhle v rohu je. Ne. Tak jenom čekuj, on jde dolů. Běží do tebe, za tebou. Bacha, bacha. Dobrý. Hezky zahral, takže ne. Jo, to jo, ale zase, to fakt si nevšimneš skoro, ty vole. Ale máme každý 15 000, asi jdu vzít celovko teda. Ty UAVčka. Tam jsou borci, jo. Jo, oh, dobrý, dobrý. Byl on, jo? Jo. Kamo? Má pláty, má pláty. Já jsem ho chtěl vzít, teď. Je to druhýho. Aha, zdrhá do piče. Ten nokle je kde? Krek. Ale jako zdrhá, že podle mě nemá sovku. Doma. Dobrý. Druhý je tady mě. Počkej, tady byl ještě jeden, ty vole. Nice. On tady seděl na 15 litrech. Ty vole, jde Merko, jde. Co to máme? Fina. Jsem se lek, ty kokos. Auto nad náma se to kalí někam. Bylo, ale ho kreknu. Já jsem mu taky hitl, ty vole, nohle. A to byl úplně quickscope, co se tě zkusil prostě. Ježíš, tady zase byl ty debil. Kde jsou, venku? Tady pode mnou, ale... A jak jsem naživu ještě. Vrátu se. Disabled vehicle. Tam je kreklej. Pěkně, pěkně. Co máš dobrýho, dej mi něco. Hovno, mimo pistol, vole. Ty vole, se lek. Tamhle. Krek. Ještě jeden. Polez ještě víc za rok, ty vole. Musíme přejet, ty vole, hele. Není to moc dobrý, ale měli bychom jet hned. Ty vole, hoď nás k tý policejce asi. Hoří, ale má to hovno. Já se plátu. Přeže venku. Chci vyběhnout vršek? Já to stanu, uvidíme. RPG! Throwing stun!
Jo, já to přeběh. Tamhle běží týpek jeden. Target area is marked. Send it. No, zvednu, jo. Mark the target. Probacha ty záda. Jo, přesně tak. Jsi schovanej. Jo, ale tady z tohle okna, jakoby. Já jsem jednoho dosypá, tě jdu zvednout. Já jen bacha, až budeš sledovat to okno, tady. Máš pátý? Já ten kill. Musíme ty vole ven, jo. A jeden je nad náma někde tamhle. Ale někde víc zleva myslím, no. Přímo za tím kopečkem. Aha, dobrý, ale už do piče. Nevidí na tebe, doufám. To už je začíná srát, jo. Já jsem ho zarozil přes zeď, no tak to bylo suspicious jako tohle. 7 lidí, jako kde jsou, hele. Nechceš poslat extra? Velký, big, pojď. To nemáme, ne? Hoď třetí. Aha, no tak ty jsou blízko, kámo, jestli je to neukazuje. A budou tady kempy, že? Ale fajtě. Tamhle vidím jednoho. Knoklej. A knokl měl kámoš, ale jsem schovaný. Jsem taky jednou noklou. Tamhle. Vevnitř je, musí přes nás. Vyskočil. Auto bolelo, ježiš, já mám stán. Dobrý. To je poslední. GG. To je hezký, aspoň jedna pěkná.